Přidám tiket na Instagram a jdeme na to. Ještě to hodím na Telegram. Všichni vás zdravím, kdo už je tady. Kuba, čau, Tome, ahoj. Honzíku, zdravím tě. Filipe, vítej. Čau, viděl jsem, že jsi byl dneska u Pepína na streamu. Nebyl jsem tam, jenom jsem projížděl stories, tak jsem omylem kliknul na jeho ten, byl jsem tam asi vteřinu. Jenom jsem viděl, že tam jsou dva lidi, takže tam byl evidentně jenom ty a já. Nikdo jiný, nevím. Ale já jsem to hned odklikl, když jsem tam byl fakt dvě vteřiny. Tak, máme za sebou Ligu mistrů, Evropskou ligu, náročný týden. Do toho vybírání typu na víkend, přátelé, jsem hotovej. Jdu si tady v chillu zapnout manažera, nechci nic řešit, chci jen si v poklidu zahrát. Kdo chce být u toho, může být, kdo se nudí a nemá co dělat. Já jsem vlastně odehrál od minulosti jenom jeden zápas, a to tu odvetu s Lutychem, kde už ne, že by úplně o nic nešlo, ale tady jsme live vyhráli venku 4-1 a postup byl hodně blízko. Doma jsme to potvrdili, vyhráli jsme 1-0 gólem Juliše. Vylosovali nám tuto skupinu Evropské ligy, která je úplně nejtěžší, se tady podíváte. Jo, tak žádná z těch skupin není tak nařachaná. Protože mít AS Řím, to je prostě tým Ligy mistrů, a Olympique Marseille, který byl nedávno ve finále celé Evropské ligy, tady to na postup bude hodně těžký. Ale už tohle, že jsme vůbec ve skupinách, je velká, velká nadstavba. Získali jsme asi 75 milionů za skupiny, což pro Baník je mega injekce. Sparta má třeba PSV, Lille, a jsou asi nějaký Maďaři. Taky docela těžká skupina. Slávy má Manchester, Trabzon, Bragu. Vlastně ty český týmy mají asi nejtěžší skupiny, no. Plzeň zase má Benfiku, Spartak a Mainz. A pak ty ostatní skupiny jsou prostě přišly všechny hratelný, no, tam, kde nejsou český týmy. No, nás čeká ještě jeden zápas teď před repre pauzou, což je venku Příbram, která je úplně poslední. Takže i když jsme unavený z Evropy, tady bychom měli udělat 3 body. Jak se máte, přátelé? Jak se vám dařilo na Evropské lize? Já jakožto ne úplně expert na Evropskou ligu, tak jsem neměl ani jednu chybu. Takže hned klienti udělají na to balíček, to byla bomba dneska, říkám klid zas, jo. Ale jsem rád, že to takhle dopadlo, že se trošku odměnila ta tvrdá práce, ten čas, co nad tím tady trávím. Jak se změnil dnes? No, náročně, co ti budu povídat. Fakt jako... tenhle týden vůbec, je obecně náročný. Teďka fakt dělá ten celý víkend. Pak jsem se aspoň odskočil na hoďku na kardio s Anet. A teď už jsem sledoval Manchester United, do toho jsem ještě vařil, takže teď už se trošku vypínám.
Myslíš, že Medvěděv vyhraje Petrohrad? Hele, nesleduju. Pro mě se tenis trošku uzavřel US Open, kde jsem uzavřel celou svoji práci, co jsem makal, a teďka zase jedu úplně jiný věci. Připravuji se na NHL, mám mraky fotbalů, dokončujeme baseball, takže tenis teďka nesleduju. No, fyzička nic moc. Musím tam dát toho, ten ještě nehrál jediný zápas, tady ten stoper, který jsem podepsal, tak Příbram by mohl zvládnout. Kuzmanovič. Holcera necháme, Matouška taky, aby se už trošku rozjel. OK. Jsi drak, Lukína, proč jsem drak? Milane, ahoj. Maty, zdravím tě. Slávku, čágo, belo. Alexandře, ahoj. Jardo, čau, vítej. Zdravím Martina, Tomiho, všechny ostatní, ještě co tady přišli. Je vás tady 61, wow. Docela dost na tuhletu dobu. Tak se mi pojďte pochlubit, co jste tam dneska natrefovali z těch 24 zápasů. Pře nic jiného podle mě dneska moc nesázeli, lidi, možná Sparta 13 ještě. Kde já jsem bohužel na Vojdu under 6, jak Sparta hrála furt ty obrovský ovry, oba jsme trefili, že bylo to i free, tak všechno jednou končí. A nemůžeš říkat, bude znova over tam. Já jsem si jenom otevřel schválně analýzy a přesně jsem se přesvědčil tam lidi over 10,5, over 9,5, takovýhle analýzy, říkám, tyve, to je přesně ono. Ten over ti bude dvakrát, třikrát, ale myslíš, že ty jsou s tím spokojený ve Spartě? Jasně, že nejsou a že všechno v tréninku ve všem dají na to, aby se zlepšila ta obrana. A proto se to v těch zápasech bude projevovat a nebudou ti dělat šňůru 10 overů. Prostě je ta vyváženost, proto jsem volil under 6 s Třincem, bohužel teda 3 vteřiny předali do prázdný, takže void, ale určitě jsem se nespálil jak všichni těma velkýma overama, no. Já tam byl jenom chvilku, Pepíno říkal, že se zpředíval. No tak kdyby Instagram ukazoval i kdy se odpojíš, tak vidíš, že jsem tam fakt byl 2 vteřiny. Mě jeho streamy nezajímá, jenom jsem se tam prostě omylem překlik skrze ty stories. Budou nějaký free tipy. Davide, jestli tu seš jenom kvůli free tipům, tak můžeš odejít. Protože já mám fakt dneska tipů pocať. Jo. A snažil jsem se vám dávat free tipů až. Vždycky tu jsou, ale jenom když právě s tím neotravujete, neptáte se na to o to víc, pak mám chuť vám něco dávat. A teďka fakt si chci odpočinout a ne zrovna poslouchat věty, bude tady dneska nějaký free tip. Jinak brzo začne tady na streamech taková akce, kdy v každém streamu vám prozradím jedno písmeno, ať už na začátku, v půlce, na konci streamu, prostě kdekoliv, prozradím jedno písmeno, bude to nejspíš 5 nebo 6 místný kód, který když budete na všech streamech, budete pečlivě sledovat a podporovat, tak se dozvíte celý ten kód a ten kód bude 80 až 100% sleva na e-shopu. Takže se vyplatí chodit na streamy,
brzo to tady spustíme, jo, to jenom tak na začátek. Nechápu CSKA 4 minuty, nevím, co myslíš, ještě jsem asi neviděl, teprve jestli to je evropská nebo hokej, já teď fakt nevím, protože CSKA jsem nic neměl a teprve si všechny výsledky review budu dělat až, no v noci asi ne, až zítra. Škoda. Jak jsi na tom v manažeru? Dlouho jsem tady nebyl. Ale Jardo, jak vidíš, no, jak jsi viděl, Baník Ostrava jsem dostal do Evropské ligy hned ve druhé sezóně. V první sezóně jsme skončili čtvrtý. Jak v základní části, tak pak po nadstavbě. Dostali jsme se přes tři soupeře, přes tři předkola do skupin Evropské ligy. Mám celou jedenáctku mám skoro na hostování, nebo nějaký hráče jsem podepsal zadarmo, protože v Baníku nejsou vůbec finance, máš úplně nulu, nemůžeš koupit fakt nic. Ale myslím, že hraju nadstandardně na to, jaký jsou tady podmínky, tak až nad mý očekávání. Prostě já jsem plánoval, že budu hrát skupiny nějaký Evropy až nejdřív ve třetí sezóně, a ne hned takhle ve druhý. Vlastně po roku, no. Trošku je sprdneme, nažavíme. Třem dá góla. Nechodím sem pro free tipy, baví mě sledovat Football Manager, respektive tebe. Ale když jsem minule usnul během streamu a druhý den jsem zjistil, že jsi dal free OK tip, tak jsem si řekl, že příště vydržím. To naštve, no, Slávku, chápu. Yes, Filip Kaloč, 1-0. Hodně mi právě chyběla ta střelba z té vzdálenosti mimo vápno. Minulý rok tam střílel jenom občas Robert Hrubý, můj vlastně tahoun, než se zranil na 9 měsíců. A teď se už bude pomalu brzo vracet. Mohl by stihnout ještě něco na podzim. A teď od té druhé sezóny dávám naopak hodně gólů. Hodně jsem posílil tu zálohu, co byla moje slabina. A to je škoda, Juli, špatně ještě. A dávám konečně hodně gólů i z dálky, no. Davide, děkuju, čau, vítám tě. Co si dával vůbec na Evropu? Teď jsem vám to tady na začátku s tím ještě odfotil jeden tiket na Instagram, tak se můžeš pak podívat, nebo vlastně i teďka, jestli můžeš, tak na Insta. Střídáme ho odsera za Granečního. Dáme taky toho Turinu. Přistěžoval Jílek ze Sparty, že takhle se mu to hostování moc nelíbí. Tak ať odehraje něco. Já měl dvě chyby. Vlci prohráli doma s Bragou a nečekal jsem výhru Slovanu. No, tak zrovna tohleto oboje jsem třeba čekal. Jo, že hele, mně se Wolves vůbec nelíbí celý rok. Už říkám to na streamu po několikátý. Když vlastně ty si přes tady nechodíš. No, ale hraju špatně. V Premier League chodíme často proti ním, vyplácí se nám to, vlastně jsou, ale Watford a Wolves se říkalo, že jsou týmy, ty byl těsně pod tou šestkou a jestli do ní letos nakouknou, já jsem to hned klidnil, že zase spadnou zpátky dolů a co se zatím děje, Watford je snad úplně poslední a Wolves těsně nad nima, hlavně ta předvedená hra je fakt špatná, jo. Navíc jak hrajou ještě do toho tu Evropu, nemají na to až tak široký kádr. Mně prostě se Wolves nelíbí, no, takže tak a Slovan naopak mám, nebo hrál jsem proti Bešiktaši, v mě to jsem bylo 4-2 a tam mi přišel úplně nesmyslný kurz, jo, protože Slovan už ukázal, že dokáže potrápit kde koho
A Besiktas má v brance Kariusa. Nevím, jestli ten zápas viděl, ale co tam zase Karius předváděl. Takhle. Všechno se mění, časy se mění, ale Karius, tak ten zůstává. Jen tak tak. No, příběh se začíná snažit, aby vyrovnala. Jsem zvědavý, když ten Baník nebo ty hráče takhle zvedám, jestli už někdo nakoukne třeba do nějaký repre. Ne, penalta jo, za co? Tak to jsem si vůbec nevšiml, za co je penalta. A to je škoda, Heči s to malem chyt. Ty vůbec nevím, za co to bylo. To mě mrzí. A ještě s tím musím něco vymyslet. 4 hodiny. Dáme tam asi... Ten Baroš není rozehraný, no. Vukadinoviče. A vyměníme je takhle. Půjde na úplně do útoku. Adamis, ahoj. Díval jsem se... Tam asi na Tip Sport už vypsal French Open a na to, že Nadal nevyhraje, je kurz 1,85. Myslíš, že v tom valuje? Já bych řekl, že celkem jo, protože nevíš, jak se vyvine jeho zdravotní stav. Určitě no, to je první, co mě napadlo už, než jsem tu větu, nebo než jsem ten tvůj příspěvek ještě dočet, že nikdy nevíš, jak bude na tom, jak bude na tom zdravotně a jak bude... A jaký bude formě, když on je prostě takový profík, že na ten French on dokáže tu formu vždycky naladit. A je to otázka jenom toho zdraví, protože pokud on je zdravý, tak prostě je nezastavitelný. Myslím si, že ještě třeba 2 roky na té top úrovni on ještě vydrží. A pro mě by byl vždycky favorit a vítěz, takže jo i ne, no, to je... Víš co, není to zase tak zázračný kurz, aby si řekl, že do toho půjdeš takhle 3/4 roku dopředu jako investice. Takže já bych to teď nedával. No. Pojď ještě jeden. Tome, čau. Jacobe, ahoj. Dneska jsem měl Spartu 13 typ 1. Hezká votoťka. Arsenal za kurz 3. Nádhera. Ten mladý Saka, moc povedený výkon. 1 Ačko a krásný gol. Jo, 1 Ačko, jasný. Arsenal jsem nedával, ale vím, že vyhrál 0-3. To jsem ještě viděl, že dával Auba právě tady ten mladěch. A... Překvapivý, no, že Arsenal, který je silný hlavně doma a v té Evropě budou ty anglický týmy prostě šetřit, tak 0-3 je fantastický výsledek. Já jsem koukal třeba ten Manchester United, kde jsme mimochodem měli under, ale musím říct, že jsem se docela klepal, protože ten první poločas prostě Manchester, já jsem ho ještě neviděl takhle dobře hrát. Jo, protože já u toho trpím, jsem fanda United a je to hnus, jak hrajou. Ale teďka hráli vlastně komplet s náhradníkama, jediný když jsem ze základu, tak tam byl Rashford a to je asi všechno. No, úplně všechno. A hráli fantasticky, prostě poločas mohli vrát úplně 5-6-0, nikdo by se nedivil, ale nedali nic. Rashford tam právě, zrovna Rashford, jediný z Ačka, tak tam nedal asi 3-4 tutovky. Byla tam spojnice, bylo tam brankář chytal na čáře, vyrazil, jako ten under jsem se bál, ale nakonec vyšel s přehledem, United hrál 1-0 a to až někdy
okolo 80. dával Greenwood. Ale první půl hráli fakt skvěle. Jinak mi vyšel Gent, United, Lens, Sevilla, Řím a Arsenal. No, paráda, paráda. Je to podstatně víc, než co ti nevyšlo. Tak, zbývá 30 vteřin, co to tady udržíme. Důležitý 3 body. Točil jsem pro vás včera video o NHL. Takže až bude mít střihač čas, a tak se na to mrkne. Doufám, že by to... Chtěl bych to třeba v neděli večer vydat, no, ale uvidíme, jak na tom bude, jak bude mít čas. Úplně to video nespěchá, ale něco si tam jakoby prozradíme před sezónou, podíváme se na nějaký věci, jsou tam asi 3-4 rubriky, takže to můžete teďka čekat. Tak, Filip nám vystřílel 2 golama 3 body, fantastický výkon. Podíváme se, jak se to promítne do tabulky. Druhý místo. Jsme pořád bod za Sláví. Ta vyhrála 2-0 s Teplicem. Sparta 0-3 na Dukle. Plzeň 3-1 s Bohemkou. Plzeň konečně vyhrála, protože ta prostě byla 15. Teď se posunula o 1 místo. Filipa pochválíme. No, repre pauza teď. Co si myslíš o Sparta proti Slávce? No, mě by třeba zajímalo, jestli někdo nevíte, proč se dneska tak rapidně změnili kurzy, když na Spartu už byl přes 3, nebo původní byl 3,30, pak byl 3 a teďka už byl, dneska byl 2,6. Už byli favoriti nad Sláví. Slávy trénuje Jiří Plíšek, to jsem tady vlastně zapomněl říct, že oni po sezóně vyhodili Trpišáka, i když skončil, já se podívám, a Šťastný v Boleslavi, ale nevím, jestli byli druhý nebo třetí. Třetí. Oni byli třetí a vyhodili ho. Jako bylo to dost, 11 bodů na Spartu, ale takhle vyhodit ho hned. No hele, jak jsme se finančně posunuli konečně trošku nahoru. Teďka jsou prachy i za, že jo, za zápasy v Evropě, ať už za remízu, vlastně i za prohru, tam jsou nějaký drobný, a za výhru, tak uvidíme, co ještě vyděláme. Nechápu, jak se může někdo chodit jen kvůli free tipům. Tvoje názory a znalosti jsou mnohem cennější než nějaký tip. Hele, Honzo, hodně si toho cením, co jsi řekl, protože já to cítím úplně stejně, jo. Prostě jeden tip je úplně o ničem, i když se nám poslední asi 3 měsíce ty free tipy daří nadstandardně. Já vlastně, co mám statistiku, tak za posledních nějakých skoro 75 tipů, tak je tam asi 13 KO. Jo. Tomáš, jo, vím, že tam je snad 59 nebo 58 OK, skoro 60. 58 ku 13-14. A jako nedávám vám zrovna malý kurzy, že bych si to honil na kurzech, jo. Vždyť se najdu kokoti, co chodí iba kvůli free tipům. Klepneme v neděli aspoň 3-0, ne? Ale tip jsem na to vybral. Poslal jsem ho dneska do balíčku, jinak se hodně dotazů bylo ohledně
Fortuny Premier League, to se objednáváte na poslední chvíli dneska, jestli vám to ještě přijde, tak ano, mělo by zítra posílat klasicky těm opozdilcům, takže kdo to ještě chce na tenhle víkend, má pořád možnost, jo, prostě sekretářka to tam zítra hodí a já to odpoledne dopošlu a tipy máte. Včetně tipu na derby teda. Dneska jsem byl na té Spartě, bylo mi jasný, že ty velký overy neprojdou, tak jsem trefil krásný kurz 2,7, víru Sparty a over 4,5. No ale furt si hrál over. A to ještě, s tím jsem úplně nepočítal, že se vymění oba golmani. Jo, že kdyby chytali obě jedničky, což je Machovský a Bartošák, jestli se nepletu, tak by to mohlo být ještě lepší, ale oba nasadili dvojku. Takový styl a NHL. Ale jsou to nějaký souhrny přestupů. Vidíš, musím napsat Prážovi, aby udělal video ty přestupy, jak jsme typovali, aby já to nezapomněl. Tak, do Bundesligy. Nejdražší přestup Keita z Liverpoolu. Sancho odešel naopak do Liverpoolu z Dortmundu a Brandt do Bayernu. Bayern utratil 10 miliard skoro, to si až srandu na to vzali. Bayern největší šetřílci vždycky, který nevyklopí žádný lové. Wow. 9,71 miliardy. To jsem ani já neutratil nikdy za jedno přestupové okno. Randál. Co Francie? Paříž utratila 6,26. To taky hodně. Přišel Brožovič a Bentancur. Nic moc. Koupovali v Itálii. Tovan do Arsenálu. Nejaktivnější 21 hráčů nakoupili. Kdo byl tady nejaktivnější? 12, Hanover. A co Nizozemsko? No, a jak 720. Tam si moc dobře pamatuju, moc prachy nejsou. A Dolberga prodali do Bayernu. OK. Tak, máme registrovat do skupin. A tam už si musím prověřit, kde Robert Hrubý, kdy se vrátí. 4 týdny až 2 měsíce. No, plus Fíza, která teď bude úplně na dně. Ty on čel chudá pěkně dolů, no. A to, že mu je furt 25. To budou 2,5 měsíce, tak. Do konce září, do konce října. Já nevím, jestli ho tam mám dávat, no, protože... Koho bych vyndal? Asi Joe Ledleyho. Já ho tam teda zařadím. Že se může hodit. No, Ledli hned nasranej. Dobrý. Jakože v průběhu řekneš třeba stream R. Já i přímo jako upozorním, že teďka vám řeknu jo, písmeno a povím vám ho. Zdravím, jaký jsi měl názor na dnešní hru United. Podle mě to prostě Matic nemá. Přišlo mi, že tam je do počtu. Tak to už jsem říkal asi, ten komentář je starý 4 hodiny, takže jsi slyšel odpověď. A Matic, souhlasím, je to chodec, je to posouvač míče. Kdyby aspoň střílel, když má tu střelu, ale prostě tam dvakrát mohl, stejně nevystřelil a pak mu ten míč vzali úplně to má před očima, jak to prostě dojebal. A když nemá ani tady na Evropskou ligu proti takovýmhle salátům a to tam hraje prostě kolem sebe má toto Bčko, jo, a stejně nestačí, no tak to je jasný, jo. A ještě má kapitánskou pásku, takže Matic by měl jít out, no. Ako dopadl Octagon, všechno je na webu. Ať Octagon, Premier League, Fortuna, všechno, co vás zajímá, Liga mistrů, nemusím na všechno odpovídat, všechno máš na webu. Jsou to dvě kliknutí, můžeš se podívat na naší historii. To CSK se myslel Evropskou ligu, 58. a 62. minuta, 4 minuty, 3 góly.
Tak stane se, no. Jak vidíš, Muradova Luky, já myslím, že by měl vyhrát. Hele, nebudu zatím říkat, protože jeho soupeře jsem si nenastudoval a spíš, než abych se nastudoval, tak se možná i, nebo budu tě v kontaktu přímo s Machem, že se ho na tohle zeptám, jaký on vidí stránky, silný, slabý toho soupeře, a už poznám z něj, když si věří, když má nějaký zranění, prostě tam je dobrý vztah. Nevím, jestli jste slyšeli Anet, jak ječila, ale dívá se na to, ten film, co teďka dvojka je v kině, tak se dívá na jedničku, protože teď jdeme v bandě na dvojku, tak ona ta jedničku neviděla. Anyways. On tam mával tou ručičkou, z toho křoví. Teď to zrovna říkám, že se díváš. Kluci, já se tam bojím. Pennywise je roztomilej. Nechce tý streamovat vedle, nechce, nám je tady hezky. Hele, zítra u dvojky už mě můžeš držet za ruku. No, to ti musí fůj, stačit. Fůj, s tím taky, s tím pařádkem, tím pačmátem, fůj. Tak já přijdu se za chvilku. Promiň, já jsem neměla. Já myslím, že u toho usneš. Promiň, tady už neustu nikdy. Můžu na chavo odevřeno? Co? Ne, nesviť. Ahoj, co říkáš na Slovan Bratislava? Dneska to byl pěkný zápas, tak to už jsem taky říkal. Co bys si poradil jako začínajícímu sázejícímu? Náš seriál jak na to, to je prostě nejlepší. Nejlepší škola sázení. Ahoj, co hovoríš na nákupy Bayernu? Jako fanoušek Bayernu celkom v poho, ale chtělo by to ještě jedno krídlo. Ale strašně tam chyběl tvořit hry, což... Já jsem od té doby teda viděl Bayern jenom jednou, jo, ale že si myslím, že by to mohl pomoct právě ten Coutinho, pokud ho budou stavět na dobrý post, ne jako Valverde v Barceloně, který ho tam zabil. Ale to by mohlo pomoct a křídlo určitě, no, Perisic přece jenom není úplně to, co by tam asi chtěli. A tam je to v financích, no, ale chtěl jsem říct, no, na Perišiče včera byl krásný kurz 1,71, že nedá branku, což se muselo trestat. Samozřejmě ji nedal a hned 60. střídal, což přesně tak jsem předpokládal, že mu bude brzo. A tam dává klasika Lewandowski 1,35 kurz. Mě zase naštval Espanyol se svojí remízou. Tak Espanyol jsem dneska neměl, ale měl jsem už dvakrát v evropské lize v předkole nějakým a vždycky mě podržel. Na Espanyol vzpomínám rád. Kavina chce, by mě hostoval Reiter. Hele, Rudu Reitera můžu dát na hostování. Takže do Karviného klidně dáme rozehrát. Poslední den přestupu. Tak, Reiter na půl roku. Česká liga souhrn, tak kolik se tady utratilo? 110 milionů. Tyhle, a Bayern vedle utratí prostě stokrát tolik. Nejlepší přestupy. Protože někoho zadarmo, Komličenko odešel do Krasnodaru za 72 mega. Tož máš nějaký 3 miliony eur. A Roberto Torres do Slávie. Nejaktivnější Boleslav, 14 hráčů. My nic, no. Počkej, já myslím, jaký mohli být mezi nejaktivnějšími. Já jsem fakt udělal dost hráčů. Co dneska říkáš na výkon Chonga v United? Za mě dnes naprosto tragický a celkově si myslím, že na Ačko United nemá. Souhlas je hodně jako přeceňovaný. Nepředve tam skoro nic. Jestli bych tam měl dneska někoho vyzdvihnout, v podstatě můžu i toho Rashforda, že se dostával do těch šancí, když je prostě zazdíval, ale ono prostě u toho útočníka je to o tom dostat se do té šance, jo, to je to hlavní. Líbil se mi asi Greenwood, líbil se mi Marcus Rojo,
Obrana byla taky v pohodě, si to pohlídali. Fred byl taky jako aktivní, snažil se to tam tvořit, měl tam tu spojnici, tu střelu. Ale zbytek bída, no. Jo, a zapomněl jsem tady minule říct, že Adam Hložek, jak se mi nepovedlo nakonec dotáhnout, tak šel hostovat do Olomouce. Pojďme se schválně na Olomouc. Adam Hložek už tam je v útoku. Kolik toho odehrál? Ve Fortuna lize jenom 2 zápasy. 1 gól. Ale v MOL Cupu 1 zápas, 2 góly. No, budeme sledovat. Olomouc udělal dobrý jako kauf. Navíc tady mají Martina Haška. Mají vůbec jako docela dobrý tým. Petr Hilu mají, Pilaře, Jusufa. Mustade Nevojče. No, Olomouc by mohla, kolik má bodů? 10 bodů. Mohla by se dostat do té top 6, do té mistrovské. Můžu se jenom zeptat, jelikož jsem viděl, že jsi dával na Porto, tak proč? Nebo nějaká malá analýza, protože mě Porto už dlouho odrazuje, takže bych to nedal za ten kurz asi. Jinak congratulations. Zbyšku, Porto, já spomínám, jestli mám ještě analýzy ze včera. Nemám, tady už jsou jenom dnešní Premier League. Takže už ti nepovím všechny ty základní body, ale Porto... On taky už maglají, svíš hodně zápasů. Ale Porto jsem se díval na nějaký highlighty, jak hráli v lize a mně se v lize líbily. Vyhráli, myslím, že na Benfice 0-2. Hodně důležitý zápas. A hlavně Porto je tým, který to je prostě Liga mistrů tým. V evropské lize oni budou na standardní a dostanou se hodně daleko, si myslím. A já jim prostě věřil, že doma oni budou vždycky silní a budou prostě vyhrávat. Protože Porto je tým do Ligy mistrů. Mě by se zajímalo, proč tě odrazujou. Co ti provedli. Možná to, že se nedostali do Ligy mistrů, ne? Že tam vytekli. Bohužel jsem neviděl ten zápas, měl jsem odpolední, co tam Karius provedl. Hele, jedno bude vidět určitě u gólu, když se podíváš. Na Lesportu jsou možná ty góly, že ty záznamy. Jeho výběhy, udělal asi 3 výběhy prostě ven, nikdy balon nechyt, ještě tam sfauloval hra, měl jít ven, nevím, co ten rozhodčí tam jako bral za drogy, že to udělal jenom odkop, ale Karius to tam pěkně prasil. A culíčkem tam chytal střely a vůbec prostě mě ten člověk hrozně baví. Ale u Tyan, který to byl gól, hned ze začátku, snad ten první vlastně dával Šporar. Moc televizí naše práva nechce, no, že dostaneme za zápas AS Římium 100 000. Si vzpomenu, kolik jsme za televizní práva dostávali v nějakých top klubech, to byly velký miliony, co se tam točili a tady 100 000. Tak, čeká nás těžká bitva, druhý ze čtvrtým, Jablonec. Podíváme se, hele, kurz 2 pade na nás, 2,63 Jablonec. Mají 3 výhry v řadě, takže dobrá forma. A koukneme se, kolik bodů na nás ztrácej. 3 body. 3 body. Jak to hrajou kluci zelený? Na Chramostu, který ale nedal, jo, jeden zápas, no, nedal ještě gól.
mají Kubu Brabce. To mě jaký překvapilo, že Kuba Brabec šel na hostování z Plzně do Jablonce. Hodně, hodně zajímavý, to se to mě v létě taky jako hodně vykolejilo. Hipšman tu furt je, Václav Dudl ze Sparty, Bogela mají z Plzně, takže tady nějaká spolupráce na trase Plzeň-Jablonec. Kdo teda dává góly? Doležal. 3 góly Doležal a 3 góly Acosta. Ten hraje levý křídlo, takže já tam dám za Hustela, no, napravo. Myslím si, že Lukas za jeho výsledky si zaslouží pořádnou podporu a ne lidi, co čekají jen na free. Tím myslím celkově, ne určitý lidi. Ty jeho balíčky a rady jsou skvělý a jen tak dál. Hodně štěstí. Moc ti děkuju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To je skvělý nick. Děkuju, vážím si jako jídle zprávy. Vždycky mě to potěší. Ahoj, nechceš udělat balíček na hokej, třeba KHL nebo na Extraligu? Hokej bude NHL, už o víkendu se objeví na e-shopu. Nic jiného nebude. Nelze stíhat, hele, zkusí jet naplno NHL. Prostě já koukám do 7 do rána na 2 zápasy za noc. Přes odpoledne tomu děláš analýzy. Dopoledne se snažíš aspoň třeba vyspat, když můžu, jinak tam taky hodně schůzek a nemůžeš jít do toho ještě KHL někdy ve 12, ve 2, to prostě to nejde. Jako kdybych to dělal, tak se mi z poloviční výsledky bylo by hezky, že bych pro vás měl 2 balíčky, ale k čemu? Jo, že bych měl poloviční výsledky, to nikdo z vás nechce na úkor toho, že prostě pojedeme i KHL nebo ještě Extraligu. Nejde. Chtěl bych mít na to, stále opakuju, experta, se tedy někdo najde, kdo to zkusí, komu se bude dařit, kdo se v tom vyzná, protože nadšenců do Extraligy a KHL je dost a věřím, že prostě v Česku se pohybuje nějaký panáček, který tomu rozumí a může to u nás dělat a lidi by byli nadšený, že to máme. Já bych strašně rád vám vyhověl, ale znám své možnosti a nebudu se prostě přeceňovat. Zdarec Luky, jak se dnes měl? Namáhavě Matěj, ale už jsme tady líp s váma, děkuji za optání. Sparta z Plzní a Slávy v Liberci, no tam by mohly být nějaký ztráty a Olomouc Slovácko, taky těžký duel. Zajímavý zápas, ještě na sebe dnes neporazil, 2 výhry, 1 remíza. Tak a dáme teda za Hustela napravo. Na stopera vrátíme Alexe Krále a Stronatyho. Počkej, Alex Krále je unavený. Tak ten byl v repre. Takže Krále necháme odpočívat na Evropskou ligu. Stronaty Polom, to by mohlo fungovat. Nalevo Fleischmann, Jiráček, Kaloc, Holce Kuzmanovič, ten Matoušek špatný. Dáme Filipa Panáka. Nebo jestli tam bude mít problémy v té záloze. Prostě přehráme přes zálohu. Už tam není Hipšman, není tam Trávník. Vukadinoviče. A that's all, to je všechno asi. Kulhánek už sám dává dokupy. Ale, sakra. Kuřecí karbonátky, zdravím, ahoj. Stylová fotka Anik. Strašně mě dostal zápas Gladbachu dneska extrém. Neviděl jsem, mrknu se. Mě nevyšel jediný Espanol, tak koukám, že už pojebal víc lidí. Máš na dnes na večer nějaký tip na NHL? Mám.
a za chvíli se půjdu dívat. Komu fandíš v Laver Cupu? Za mě Team World. Já teď ani nevím, kdo je v jakém tom týmu. Teď nebudu kecat. Gladbach nevím. Protože Slavie má dost hráčů mimo z Evropy. Viróza. No ale i tak si furt myslím, že... Oni mají prostě dvě jedenáctky. Tam, já jsem dělal tiskovku zrovna včera v noci, kde se ptal ten, jak se jmenuje, no jeden z nejlepších novinářů tady ostřílených a úplně idiotská otázka, že se zeptá, jak ono to bylo, že jo, pane trenére, určitě je strašně těžký udělat taktiku proti Slávii, když má dvě jedenáctky a nevíte, v jaký bude tý jedenáctce hrát. Za mě otázka úplně mimo, když prostě nerozumí fotbalu a jsi asi jenom novinář, nebo nevím. A trenér to odpověděl naprosto správně, že úplně jedno, jaký, jakou jedenáctku Slávě dá, protože hraje furt stejný fotbal. A prostě je jedno, kdo je na tom postu, protože Slávě prostě hraje pořád to samý. Ať hraje, ať má tu jedenáctku tu silnější, třeba do Evropy, nebo tu slabší na ligu, tak je to furt stejný styl fotbalu, na který budou platit stejné věci a naopak pořád silní, slabý stránky budou furt ty stejný. A... takže i Viróza si myslím, že by neměla tak moc měnit kurz. Prostě Slavě má fakt dvě jedenáctky úplně v topu. No, zranil se nám Filip. Až aktuálně asi nejlepší hráč. Tak tam za něj dáme asi Adama Jánoše. Asi jo. A možná ho zatáhneme úplně dozadu. Na bojovního záležníka. S tím, že Jiráček by mohl jít dopředu. Na dynamickýho. A tvořit hry. Dobrý. Fakt to nebude na... Co to je za zranění? Ukáže to? Od kolene dolů. Bude se tam nějaká naraženina, no. Ahoj, co říkáš na zítřejší zápas Bohemky se Zlínem? Myslíš si, že Zlín zlomí proherní sérii? Ale co jsem to dal za gol? Jsem to neviděl celý. To byla nějaká chyba, ne? Golmana nebo něco. Ukaž mi replay. Roh. Golman chytil. Jako chtěl to vyhodit takhle. Dobře, Vukadinovič. Bohemka Zlín. A to mám jiný tip než na výhru, takže se o tom můžeme bavit. A Bohemka zóna tým, který hraje skvěle doma. Myslím si, že ještě doma neprohrála, když tak mě opravte. Myslím si, že ne. Že má tři výhry, možná jednu remízu. Nebo jenom tři výhry, ale prostě Bohemce se doma daří. Konečně, protože myslím, že loňský rok zóna byli doma asi 14 zápasů bez výhry, úplně tragický, že celý rok tam nevyhráli, nebo jenom první kolo, tak nějak to bylo. A konečně z toho dělíčku dělá nějakou pevnost. Tyve, Sparta Plzeň 4-3 o poločase. Co tam se děje? No a Zlín 5-3 dokonce, hele, 5-3 poločas. A Zlín hraje špatně. Líbil se mi letos snad jenom jednou a to doma, kde hrali skvěle, dobrý pressing, všechno super. A teďka mi to tam poslední zápasy úplně chybí. Nevím, jestli už je capa, nedokáže úplně vymotivovat, nebo on se spíš hrá ten fotbal, no. Ne běhat, ale hrát fotbal. Ale prostě tý naší lize vidět, že strašně funguje ta běhavost. Ale třeba Slávy zrovna Slovácko, když prostě skvěle presovali Spartu i Plzeň, tak vyhráli prostě na Spartu a na Plzeň, protože ten pohyb byl fakt dost, ale Capar furt razí radši hrát to po zemi,
bez pohybu. Že to je fotbal. Ale pokud mě paměť nešálí, tak Zlín byl na Bohemce vždycky úspěšný. Bohemka je strašně dlouho neporazila. Zlín tam vždycky vyhrála. Takže hele, každá série jednou končí. Zlín to může prolomit, vyhrát, naopak ukončit druhou sérii Bohemky, která je doma neporažena. A stát se to může. Zlín může vyhrát. No hele, Adam Hložek 2 góly za Olomouc. Si říkám, proč hraje jenom jeden zápas v lize, že ho nestavili vůbec. A Sparta Plzeň 5-3. Kopic v první, Trávník ve třetí. Hejda vlastní, Krmenčí, Kovařík, Vácha, Dočkal, Byčak, Čič. No, my vedeme 1-0. Hlavně nousněte na Vavřínek, přesně tak. Stáhneme to na opatrný. Soustředěnost. Chci se pak podívat, o kolik se mi tady zvedá návštěvnost, jak to přitahuje lidi. To, že jsem zvedl Baník. To se to ještě nedíval. Dnes United první půlka topová, prostě bez těch dětků a najednou to šlo. Souhlas, no, první půlka úplně wow. Mohl bys udělat video, kde by si vysvětlil, co to znamená value kurzu. Přijde mi, že strašně moc lidí se v tom ztrácí. Ale tohleto video je, a myslím, že se přímo jmenuje, value betting v seriálu Jak na to. Tam ukazuju přesně ten propočet. Myslím, že to je i v tom. Vím, že to určitě bylo v prvním videu, co mi smazali, pak jsem to přetáčel. A myslím si, že ten případ, nebo příklad, a jak se počítá, jak počítám value každý den, takže to je i v tomhletom videu. Takže se na to podívej, mělo by to tam na 90% být. Pojď, Jiráčku. Ukaž svoji levačku. Holzer! No, tady jsem ukázal pravačku. Luky, jak se ti líbila teďka spartianská obrana? Liška si myslím, že to zvládl v pohodě. Myslíš, že by si zasloužil šanci v derby, i kdyby vydržel třeba za 70 minut? Ale je zajímavý, že celá spartianská veřejnost celou dobu volá po této spartianské dvojici, Kaja Liška. A nebo ještě tam byla, když Liška nemohl, tak tam byla ještě jedna varianta. A celou dobu se to nedělo, Sparta dostávala strašní rance, prostě furt tam byl tragický Štětina, Radakovič a tak dále. A najednou se tam dá ta dvojice, po který všichni volají, jenom prostě trenéři to celou dobu neviděli nebo nechtěli vidět, nebo tam ohledně Kaji tam byly ještě další věci, co tady asi úplně říkat nechci, ale něco jsem se dozvěděl. No a najednou čistý konto, i když furt to byl Zlín, který jako moc toho nepředvedl, ale neměl ani Rusu na bránu, což je prostě furt zásluha jak obrany, tak to, že jsme hráli na 2 šestky, na 2 defenzivní záložníky. Ale i směr dopředu to nebylo hlavně v první půli špatný, takže Liška by měl určitě hrát a o něj se můžou prostě opírat v té obraně. Je na to video, přesně jak píše Honzo. Ale dali jsme druhý gol, tak uděláme nějaký střídání na tu Evropu, pošetříme. A Juliše zase. Už to vystřelí Ráček. No já to říkám furt, ukaž tu, vypust tu svoji levačku. Pumelice 20 metrů, 3-0. No, Baník jede. Vukarinoviš to tam prošel, ale like boss teda. Mně se jednou ptal kámo, že si podle mě vyhraje nějaký hráč kurzu 3, tak jsem to měl, tak jsem ho, když jsem ho měl na tiketu, já se na něj, já na něj, že spíš nevyhraje, ale i tak je tam valuje a on si klepal na hlavu.
To chápu, ale no. Ben jsem říkal, Dané, tady asi nebyl, nebo nevím. Jak vidíš, MLB ke konci teď. Podle mě si to budou chtít užít a body budou lítat. Ale nám to září třeba hodně... Ale pojď, nám to hodně sedlo, to září. A daří se nám. A jo, něco na to může být. No ten Perišič si měl celkom štěstí. Lebo nejprv obhodil brankára a dal břevno, vím o tom, no. Ale mně se moc nepáčí štýl krídla, jako je on, prostě vystřelí a vyklusává, to mě sere strašně. Gnabry a Coman to jsou pecky. Souhlas, no. Muž to má za sebou taky. Ten fotbal se furt posouvá, je to hodně o tý, čím dál víc o rychlosti. Mně přijde, že skoro ta rychlost je ještě víc skoro už než ta technika. Jo. Mizej tvořiči hry, prostě ty, z kterých jsme vždycky byli prostě hotoví, ty měli top techniku, ale nebyla tam ta rychlost, tak dneska ty hráči skoro nehrajou, jsou všechno hráči na střídačku. A fotbal se mění, prostě musíme si to uvědomit. Je se úplně jinak, než bylo 2010, než byl fotbal ve 2000. A já se na to snažím furt myslet, já jsem tady ty dvě dekády byl, sledoval jsem fotbal a prostě vidím to, no. Honzo zdar, ahoj. Ahoj, co Stanču v neděli přežije? Nepřežije. Zkoušel si dávat Šporara nějaký zápas, že dá góla. Teď mu to tam docela střílí i v represe zrefil. Ale měl jsem ho jednou jenom. Vlastně dvakrát. Ale to bylo ještě jednou, to bylo loni, kdy... jak jas nemůžu říct. Prostě vědělo se, že dá gól, protože se tam prostě... dělala penalta, bylo jasný, že on ji bude kopat, ale letos jenom jednou, no. A to bylo v nějakém předkole, už nevím, v kterém s kým to bylo, ale to dal a jinak jsem mu nedával, ale on dává jako hodně, no. Dneska jsem mu taky neměl. Kári už jako naprostá tragédie. Měl dostat jasnou redku, přesně jak říkám. A hlavně nechápu, jak nemůže být v evropské lize video a Karius, ať už nechytá. Jinak Luky Porto, protože už mi pokazilo hodně tiketů. Ale teď měli formu, jako si zdravá v lize a tak. Ale chápu, že Porto hodně lidí sleduje spíš jen v té Evropě, no, že v portugalské lize se jako moc nesázej. Tak, 3-0, krásný výkon. 7-1 na střele na bránu. Jediná kaňka je prostě to zranění, no, že se tam zranil, uvidíme na jak dlouho. Ale 3-0 proti čtvrtému týmu. Fantazie. Hlavně po té repre pauze nikdy nevíš, jestli se tým, jako, jestli se nestratí ta forma. Slavě vyhrála, už Bauer 1-0. Sparta 8-3 nakonec. A Plavšič dal hat-trick ve druhé půli. Hložek zůstal na 2, 3-1. Takže tabulka, Slavia 20, jediná neporažená. Baník 19, 17, 15. Pojďme se ještě na střelce. Tady vůbec nikoho nemáme. Není to jako nikdy Juliš vládnul od začátku do konce. Co asistence, tam je aspoň Vukadinovič. A to hrál o 3 zápasy míň. Tři až pět týdnů, natažený lítkový sval. 3 až 5. To je dost, no. A tady teďka byla repre pauza. Škoda, no, ale tak aspoň zase se nám vrátil ten, no. Jirka Kulhánek do obrany, teda do týzdy zálohy. Jak by se to už blbě lepilo. A čeká nás AS Řím. Tak AS Řím tady ještě dáme na streamu. V klidu, hra budeš, to se ti nelíbí.
Tak, podíváme se na tu Romu, jak se jim daří v lize. Až 11. jsou, ale tam je prostě 3 zápasy. No. Jedna výhra, jedna remíza, jedna prohra. A jak hrajou? Furt je tam Džeko, Shakiriho koupili, Pastore, Perotti. Do útoku to vypadá na šláple. Ale do obrany to bude... Tam to bude slabší, no, mohl by být dobrý over. Co má ještě na střídačce? Spinazzolu. Šik je tady. Mariano. Je to hratelný furt, ne že ne? Jsme doma, pojďme zkusit další překvapení. Zase usínám, no nic chlapci, dobrou noc a přeju příjemné probuzení se zelenými tikety s přípravou na NHL nebo MLB. Bude free tip Slávku za chvíli, no sorry, škoda. Dejte lajkose, jestli chcete free. Sypejte to tam. Škoda toho Dortmundu nebo Realu v balíčku Ligy mistrů chyběl kousek. No ale Dortmund mě mrzí hodně tím, že jsem dal ještě free pro všechny, tak prostě oni měli vyhrát, jako byli suverénně lepší než Barcelona, Barcelona si ani neškrtla, převedla úplně tragický výkon a Dortmund nedali spoustu věcí, nedali ani penaltu, asi si to nezasloužili vyhrát, když nedali ani penaltu, no ale herně bylo to tak, jak jsem předpokládal, jistili jsme to tím, že Denebo, když tak se nám vrací vklad, ale je to velká škoda, protože vyhrát prostě měli. A Real, no, tam padl vlastně úplně na konci taky. A ještě tam byly nějaký smůly. Teďka nespomenu na všechny zápasy. Brugy včera, co nedali takových šancí, měli vyhrát. Spíš to úterý, ta středa, to mám ještě v živý paměti, ale v úterý tam bylo něco. Když úplně vykouřeno, protože od té doby jsem prostě dělal další 40 analýz na úplně jiné věci a už prostě nevíš, hážeš to za hlavu, no. Vzpomeneš si, až když se zaměříš přímo na ten tým, tak se ti vybaví, co všechno jasně jakoby viděl od nich za poslední dobu, pak ti to naskakuje. Lyon, ten jsem chtěl říct, ten tam taky mohl vyhrát. Lyon... Mrzí mě, že na tvém založeném foru je jen pár jedinců, kteří tam píšou nějaké své tipy na určité zápasy a za ně by to chtělo více lidí a nejen ti samý. Ano, znovu to vlastně zopakuju, kdo nebyl na minulém streamu. Chtěl bych vás všechny požádat, abyste na forum byli víc aktivní a hlavně, protože já si tam vybírám i potenciální lidi, jo, tím, jaký tam dáváte tipy. To prostě není jen tak, že tam dáváš jen tak pro někoho, ale... Já za to chci i odměňovat, chci pak dělat i nějaký měsíční jako vyhodnocení a tak, ale zatím to úplně nejde, když to prostě je tam jenom pár jedinců nebo hodně to upadlo, hlavně jakou formou. Jo, už jsem to říkal minule, kdo to neslyšel, zopakuju. Stylem napsat tam, já nevím, tady Baník Ostrava a AS Řím typ 1, čau. To můžu dělat já, protože ode mě víte, jakou mám historii, jaký asi zhruba jsem type, jo, jak kvalitní, nějak mě máte zaškatulkovaný, ale nikoho z těch lidí tam neznáte a nevíte o něm nic. To znamená, jo, jsou tady furt lidi, kteří sadí dle kohokoliv, protože nemají svou hlavu a vidí tam něco, tak napálí úplně cokoliv. Ale od tady těch lidí, co tam, když už tam něco jdete dát jako post, tak bych tomu chtěl aspoň 3 řádky, lehkou krátkou analýzu, nebo ani ne, ale prostě nějakou informaci, proč. Aby to mělo trošku hodnotu, vyměňovat si tam ty informace, jo, tam je zranění, ten bude hrát, na tyhle ty uměj, takový bude počasí a tak dále. O tom to je, abyste si tam pomáhali a pak se u každého toho zápasu, tam byly třeba 4 posty a každý ten člověk vám k tomu zápasu něčím pomohl, něco dal a nemusíš si všechno hledat sám o tom zápase. To je ten cíl, jak to má dopadat, ale ne tak, jak tam... Teďka ty lidi přidávají a ještě jich je málo, takže za mě je to hodně špatně, mrzí mě to.
protože jsem nad tím trávil fakt extra času, když jsem měl nějaký volný, abych to tam pro vás udělal. Spojil vás na jednu platformu, pomáhali jste si a jako návštěvnost tam je furt hodně velká, lidi se tam furt připojují, ale nejsou aktivní. Jsou to jenom neaktivní čumilové, který chtějí jenom vyzobat tipy, ale nedokážou tam sami přidat něco navíc a oplatit to něčím, pomoct i těm druhým, což mě prostě štve. Myslel jsem, že jsme tady trošku jiná parta, no. Dva kurz AS Řím, 3.20 na mě. Asi sedí. Losování MOL Cupu, třetí kolo. A Luky, když třeba budu v práci a nebudu stíhat stream nebo tak něco, tak bude záznam, i když tam budou ty bonusové písmena. Záznamy pořád zůstanou. Protože hodně lidí se dívá na záznamy. Já nepotřebuji, abys tady v úzovkách byl živý. Nebo jo, je to fajn, ale i hodně lidí kouká na ty záznamy, že tam se právě dozvíš hodně informací, hodně věcí, co ti může pomoct. Jo, už asi ti k něčemu ten free tip, který už třeba tu noc odehrál, když se díváš druhý den. Ale furt je ta nadstavba, ty informace, co se tady snažím předávat, ty rady, protože na každém streamu si myslím, že je něco, co vám předám. Není to vždycky jenom stream jakoby bez nějaký informace, bez nějaký myšlenky. Tak co nám dají, my jsme úplně na konci losu. Ty věc, zůstala tam Sparta, no ne. Znojmo. A doma dobrý. Molka jsme minule vypadli hned, myslím si, že to bylo s Brnem hned ve třetím kole. No, možná nebude na škodu vypadnout i teď, když hrajeme ještě Evropskou ligu. Jako je to mega našlapaný. Ale zase je to prostě furt cesta do Evropy, když teďka už jsme se měli do Evropy snad dostat přes ligu, no. Možná budeme bojovat i o titul, kdo ví. To chytá Kariu za ten jablonec. jo. Předvedl se tam hezky, no. Co říkáš na první kolo evropských pohárů a jak jsi spokojený s výsledky, jinak přeji hodně štěstí při sázení. Ale nejvíc mě asi zklamalo úterý, že mně přišlo, že jsou ty hráči jako unavený po té repre, nebo jako bez štávy, nebo neberou úplně ještě úplně, že berou na lehkou váhu, že to je teprve první kolo, že se ta skupina dá ještě zachránit. Tam vůbec přece nepadaly góly, tam nejvíc padal furt Salzburg, že jo? Salzburg jak ved 5-2 nebo kolik to bylo, tam padaly furt góly, Ajax tam jsme zvyklí, je ved 1-2-3-0, ale jinde nic, to bylo samý 0-0, nikde nic nepadalo. A já jsem z toho byl úplně, jako kdo, ruku na srdce, kdo by čekal Dortmund Barcelona 0-0? Prostě podle mě jenom šílenec, jo, s děravou obranou Barcelony, s útokem Dortmundu. Tam tomu chyběl gól a kdyby pád, tak se to hned úplně rozjede a napadal by mega over, to jsem přesvědčený, ale ten gól nepad. A jiný zápasy, Chelsea, Valencie, vůbec, bez šancí, prostě nuda, Chelsea, která furt hraje over, je dobrý, aktivní fotbal, ale taky se ukázalo, že prostě mají sotva tu jednu jedenáctku, tu jakž takší prostě spatlaj, ale náhradníci nic a v tomhle tom hrát každý tři dny bude mít prostě Chelsea problémy. Liverpool v Neapoli prostě taky špatný výkon, jo. A já si fakt nespomenu ještě na všechny další zápasy, ale úterý mě zklamalo, říkám si, to není ta Liga mistrů, to jsem se těšil. Středa už lepší, středeční zápasy mě bavily víc. V úterý mě se nejvíc bavila Slavia s Interem, jo. To byl prostě aspoň jakoby pohledný dobrý fotbal, ale ty ostatní bída. Středa mě bavila mnohem víc, dneska Evropská liga taky, takže jako by mělo to vzrůstající tendenci. No. Ale doufám, že druhý kolo bude zase o level lepší. Slovácko Budějovice, to je nějaká dohrávka. Slovácko Vin už je pátý. A ty nás pak čekají, koukám, Slovácko. Hned tři dny po AS Řím taky nic
Nic oddychovýho. Já mám dneska na noc Columbus, věřím, že dneska proti tučňákům vyhrajou. Co ty na to? Jo, zajímavý kurz, tam snad 3,5. A v přípravě Penguins jsem se vyjadroval xkrát, zase kdo sleduje ví. Kde ten Kulhánek, už ho tam zapracujem tady. Se vyměníme s Jiráčkem. Defenzivní záložník. Jiráček na dynamickýho. Alex Král se vrátí. Zkusíme to odehrát s těma lepšíma. No, vím, že fyzicky by chtěli některý vystřídat, ale je to AS Řím, je to doma. Venku bych možná pustil slabší, asi nebudem počítat s bodama, ale doma bychom mohli zkusit něco urvat. Zkusím sadit, snad se fyzicky hned nevyšťavěj, no, na to nejlepší, co tu máme. Ráno stávám, tak už mizím. Děkuju za další cené rany. Dobrou, Dané, ahoj, díky, jsi přišel. Podle mě Ter Stegen, jasný, man of the match. Mega podržel a Barca může být ráda za bod. Souhlas, Ter Stegen, skvělý výkon a hrozně roste. Když si pomenu, kde byl před 3-4 rokama, tak jako nemohl se s Neuerem vůbec rovnat, byl jasný, kdo je jednička. Dneska bych se nebál dát Ter Stegena jako jedničku německý repre. A zřejmě taky nic nepodceňuje, jede v plný. Uvidíme, jestli se dostane šik z lavičky potom na hřiště. Jdeme na to, plný dům snad tady bude, uvidíme. Škoda spíš Liverpool, doufal jsem, že by mohli něco uhrát. No já si, já si spíš hlavně pamatuju, jak to tam zkazili loni, že jo, jak málem nepostoupili ani ze skupiny, prohráli v Neapoli 1-0. A bylo to přesně taky nějak takhle ze začátku. Myslel jsem si, že tam je stejný tým, že budou dostatečně ponaučený a budou tam chtít zvládnout líp. Hlavně po té herní stránce. A ono ještě hůř prohráli 2-0. A aby pak zase, nebo teď nemají tak těžkou skupinu, no, ale prostě je to ztráta. A nechceš pak zase honit v 6. zápase. To pak taky bylo z Neapolí a vyhráli, že jo, 1-0 doma. A to, že tam Ellison nějak na konci zachránil, jenom by vypadli a vůbec by ligu mistrů nevyhráli. Stejně tak jsem tady měl vlastně kámoše, co fandí Chelsea, ten říká úplně easy skupina, říkám jako bacha na to. Ajax a Valencia, to jsou hodně zrádní týmy a vůbec to nemá Chelsea jistý. Naopak bych řekl, že může mít velký problémy. A hele, prohraje doma s Valencí a hned to je obrovská komplikace, protože hned máš Chelsea, nebo Valencii už máš pak jenom venku. Čeká tě dvojzápas Ajaxem, no jsem jako na nic zvědavej, na kluky modrý. Dneska jsem trefil tiket Řím plus Donebosslovan plus Void Ren plus PSV. Krásně za 105 výhra necelých 700. Čistý zisk přes 500. Honzíku, gratuluju. Všechno ti vyšlo v klídečku na pána, no? Co si tak vybavuju, jo? PSV bylo snad 3-2, ne? Se Sportingem. Pěkně, pěkně. Gratulace, no. Zbindio, čau, ahoj. Děkuju. Běž spát, jsi mi psal, že stáváš 6. Líbí se Ivy v oktagonu a může to podle někam dotáhnout, tady chybí nějaký slova. Tak tam bude asi líbí se ti Ivy v oktagonu a může to podle tebe
asi podle tebe někam dotáhnout. Hele. Já jsem strašně rád, že vypnula tu kundosaki. Navíc 5 kurz. A to mi ještě spadnul. Byl 6 pade, odecíl jsem live a spadnul mi na 5, což mě jako mrzí. Přece jenom při té části, co jsem to dával, tak je rozdíl, jestli 6 pade nebo 5, je to škoda. Ale i tak, krásný káočko. Nikdo to nečekal, všichni si myslí, jak je to křehounká holka, ale měla super trenéra. Příště mě zajímá, jak kundosaki jako furt hlásí, že pokračuje dál, bude dál zápasit, ale ve smlouvě má, že může zápasit jenom pod oktagonem a s, jako s Kiminem. Tam všechno už jsou jenom profíci, tam už žádný amatér není a ona neporazí dvě amatérky. Jak chce pak vyhrát s těma profi holkama, no? Takže jsem na ní mega zvědavej. A v finále se ještě jsem neviděl vypsaný Hašková s tou Evou, jaký budou kurzy, to mě třeba docela zajímá, co Bookies vypíšou. Právě hrám manažera a hrám proti Newcastlu a koukám na hrot a že Berbatov se vrátil do Premier League. Ty krásu, a já jsem ho tady taky někde viděl, že on ještě někde tady se toulá zadarmo, že jde pořídit. Ale že jo, bere Newcastle, jo. Hraješ nějakýho staršího manažera, třeba 15. Hele, půle 0-0. Ty vole, hele, United Slavia 5-0 poločas. Rashford 2, De Jong, Lingard. Sparta vede v Lille, kde dal Nicolas Pepe. Ale Sparta tam vede, hodně dobrý výsledek. A Plzeň 0-0 s Mainzem, taky celik. A Slovácko tu asi není, to vypadlo. Když prošlo přes 3 předkola, v posledním Slovácko vypadlo. No my se držíme tady 0-0. Už je bojovat. Chystáš nějakou velkou sázku na Attila Carlos, nebo tak normálně klasika? Bude velká. Sázka bude velká. Hele, od Carlose mám veškeré informace úplně takhle na podání ruky, nebo prostě vím všechno. Takže od koho jiného chceš informaci, analýzu, než od samotného Carlose, což je prostě super. Tenhle týden by nám už měl dát i lístky. Máme tam ty první řady, to VIPko. Tak doufám, že to uvidím přímo zblízka, že to bude top. Co spíš nemůžu najít, jsou lístky na NHL, protože už mám, že jo, přes půl roku doma a nevím teďka úplně kde, takže budu muset o víkendu trošku pohrabat po bytě. A přece někde mi leží asi kolik, 15 tisíc, takže NHL je za dveřma v Praze. Slovan až v nastavení, ale věřil jsem, hráli líp. Půjdu, hele, počítám, že se usnu, probudím se až ráno, známe to, ale na chvilku jsem přišel se lajč podívat, jasný. Díky, pane moderátor. Jinak hodně mám teďka fríčko. Hodně mám fríčko. A víte, co mě ještě dneska čeká sledovat? Slyšel jsem, že XFN udělal konferenci a že se snad vracejí, že jsem moc zvědavej. Baví mě ty dislajky. To budou zase výmysly od pana Kareše. Ale jsem chtěl, jo. Přátelé, za chvíli to začíná Chicago Cubs versus St. Louis Cardinals. Jednička jak řemen, 2 kurz. Je teď už 1,91. Pojďte do toho. Chicago. Jo, hoďte lajkos. Palte jedničku. Držím vám palce.
Tak a teďka tady dokončit tu Rómu. Co ti tam hraje za hudbu? Příjemné. Hele, nějaký mix tady. Top song chill. Kolárov má tu šedivou palici. Bacha na to! Dobře, heči, jestli ve mě drží. Ale přitápej, no. A ještě. Začíná nám být těsno. Budeš zkoušet jenom vin nebo i něco k tomu? Samozřejmě nemusí říkat, jenom tak mě to zajímá. Dneska jsem totiž koukal na jejich talk na YouTube a šlo vidět, že Carlos, jak říkal, radši umře jinak. Jo, ale ten rozhovor, úplně jiný mentality, úplně jiný lidi. Každému nech je sympatičtější někdo. Mně je určitě příjemnější stát na Carlose, člověka, který si jde za svým, je cílevědomý, věří si a prostě je to pro něj všechno. To, jak tam mluví Attila, je mi možná až vyloženě nesympatický, víš, jako v tom, o co jde, jakou to má váhu a on to všechno zlehčuje. Vím, že to z jeho strany trošku i hra a póza, ale on je tak jakoby ve všech zápasech. I Ondra Novotný přímo říkal, že on všechno se snaží schodit a dostat do vtípku a že mu to jako vadí. Mně taky prostě, já bych to radši chtěl vidět jako na férovku, no, jak to ty borci cítějí. Počkej, dáme tam Baroše, hele. 10 minut uběhá. To byl zázrak, kdyby nám to tam vystřelil. Nicolò Zaniolo 0-1, bohužel no. Drželi jsme 83 minut. Dnešní tiket. Dzeko, Auba, Partizan, Alkmaar, PSV, Sporting, Espanyol. Kurs 9,5, až jsem v tom spěchu vsadil místo 100 za 10. Jaj. Nemáte zač. Asi se k žádnému breaku nedostaneme, nějaká jedna šance. Díky za free a ohledně Attily si myslím, že tam prostě nedokázal vůbec argumentovat a absolutně se s ním nebavil jako fighter. I to je jako možný, že až takhle, no. Ty ve, co tam, že jsem dal málem gól, tak budu mít roh v posledních 20 vteřinách. Jsem se tak gol. Ale je plný dům, hele, stadion je plný. Ty vol, on to měl na hlavě. No, to je škoda, tak tohle to. Ale ne, jako zaslouženě AS Řím, tady je vidět statistiky. Furt je samozřejmě AS Řím trošku jiný klub než my, hlavně tak, jak jsem říkal, to je tým do Ligy mistrů, ne do Evropské ligy. Ale cená zkušenost, ta 0-1 není žádná určitě ostuda. Že to v té skupině nevzdáme úplně. Jak vidíš, Táfek Benko, bude tip v balíčku. Mám dlouho rozmyšlený, v podstatě mám i dlouho vsazený. A tip na to bude. Sparta 2-2 nakonec, zasedal Nikola z PP. Co ta Slávie, 7-1 tam dostala.
a Plzeň 0-3, tak nakonec to ty český týmy pěkně pohnojily. A jediný bod udělal Sparta, no, v Lille. Děkuji za tip, taky jsem přidal příspěvek na SL Army Web, tak uvidíme. Přijďte všichni, určitě máte všichni na víkend nějaký tip, tak to tam pojďte zasypat, napište tam něco. Ocením to a pojďte to tam rozjet. Myslíš, že se chytne Kubalík v NHL? Jsem teď koukal, že dává snad 2 góly. Hele, já myslím, že má šanci, to je to prostě střelec a přeju mu to a mohl by se v NHL chytit. A můžeš říct názor na Slávku Dortmund? Znova bych neodepisoval Slávy. Vím, jak je Dortmund venku zranitelný a tak jako jsem ji neodepisoval proti Interu, kde všichni jeli Inter, všichni jeli handicapy různě a tak, tak já jsem Slávy věřil, potvrdilo se to a i s Dortmundem můžou něco udělat, stojím si zatím. Tak jo, přátelé, děkuji vám za stream, ať vám vyjde free tip, ať se daří NHL v noci nebo všechno, co máte. A nezapomeňte, od zítřka rozjíždíme zase Fortunu Premier League, tak ještě na poslední chvíli můžete objednat. A držím palce. Ještě poslední tady. Hele, e-sportu se nehodlám věnovat. Ale právě jeden člověk mě na foru zaujal, škoda, už není aktivní, protože jsem ho chtěl oslovit. A najednou je tam ticho, no. Jasný. Mějte se, přátelé, Zbyšku taky, ahoj. Ať se daří, čau.